Reklamen za playback akce. Can hide somewhere deep inside, but one sweet day I'll find you. Čau, já jsem Martin alias Včela z kapely Dolls into Factory. Tady na zámku Kačina natáčíme klip na naši novou píseň Stop for a Minute. Věříme, že ten výsledek bude super a taky věříme v to, že se vám bude líbit. Že to vypadá hodně luxusně, celkově se nám tady ten zámek strašně moc líbí a musím říct, že to na nás má ještě větší působení než z fotek, což je určitě dobře, protože někdy ty fotky jako zkreslují, že je to strašně pompézní, ale nakonec není. Já o své roli moc nevím, jenom vím, že hraju nějakého záporáka, že jsou něco ve stylu jako Drákula nebo... Víš co, já se ti ozvu, až natočíme zase další část a budu vědět víc o co go. Právě probíhá scéna, kdy Andrew přijede na kole. Celý příběh je klasicky vztah mezi mužem a ženou. Žena je vždycky taková trošku siréna, která vábí ty muže a pak si je podvolí. Tak je to trošku symbolicky tady do tohohle toho laděno a akorát v takovým s tím postmoderním stylu. Tak já jsem tady hlavní Rajda ze tří Rajd, které tady oblažují dnešní den krásné kapele, skvělé. A moje postava je asi největší svině tady, takže si toho patřičně užíváme, to super. Kluci to teďkom rozdechávají venku. Já, protože jsem hodně sportoval předtím, tak mám jako trochu lepší fyzičku, takže jsem mohl právě teď tady natáčet. Tak takhle vykoukni, že cítíš to světlo, že se nabíjíš a pak teprve mu kousneš, jo? A to pěkně vidíme ty zuby. Koušu do krku Ondřeje na konci, takže to si určitě nenechte ujít, je to super. Ještě nás Ondro pochvál, jak jsme profesionálně. Samozřejmě. Kapela je skvělá, protože jsou to muzikanti, výborní a umějí skládat hity. Hele, jestli tam má vši, tak to je normální, to v té době bylo. Kdyby jenom vši, prosím tě. Tam toho je. Já mám aj muníky, kámo. Tady by to taky bylo.